kapitola sčítání 9+, plus, odčítání 11 minus, strana 5, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte. Matýsek tady přemýšlí o nějakém odčítání, sčítání, no pro jistotu si to od něho nechám podrobněji vysvětlit na jeho kouzelné tabuli. Co to tady točí? Už se to točí, už se to roztáčí. Příklad 9 minus 3 rovná se 6. Aha, ale když počítám jahody, výjdou jahody. Když počítám pera, výjdou pera. A když odčítám oříšky, je to. A když odčítám centimetry, a nebo metry, výjdou nám vždycky metry. A co sčítání? Když sčítám pampelišky, výjdou pampelišky. S pery je to podobné. Oříšky také. Centimetry, výjdou centimetry metry také. Aha, dobře. Už mi to je trochu jasnější, takže se vrátím do cvičení. 9 pampelišek minus 3 pampelišky rovná se 6 pampelišek. A když se podívám sem, značku CM čtu jako centimetry, to je jednotka délky. 9 cm minus 3 cm rovná se 6 cm. No a usčítání: 9 per plus 2 pera rovná se 11 per. M je zkrátka metru, takže 9 metrů plus 2 metry rovná se 11 metrů. Tak to jdeme vyzkoušet. Příklad 9 plus 4, to už umím, to už umím z paměti, to je rovná se 13. Tady mám znovu příklad 9 plus 4, jenže nyní musím číst celý tento údaj. 9 metrů plus 4 metry rovná se 13 metrů. Přečtu si to a budu počítat centimetry. 9 cm plus 4 cm rovná se 13 cm. Nesmím zapomenout na ty jednotky. Zkusím to ještě zde. 11 minus 9 rovná se 2. To vím z paměti. A teď budu počítat metry. 11 metrů minus 9 metrů rovná se 2 metry. 11 cm minus 9 cm rovnají se 2 cm. Zkuste to ještě na tom posledním příkladu na sčítání. Vždy nezapomeňte přečíst i jednotky.